byl to dneska těžký zápas proti výbornému soupeři, který má kvality. Byl to boj o první místo, což tomu odpovídal celý průběh zápasu. Bylo to nahoru dolů vysoký tempo. Myslím si, že byl takový vyrovnaný výkon z obou týmů a byli jsme trošičku šťastnější. Rozhodčí odpískal penaltu pár minut nebo minutku dvě před koncem, kterou jsme proměnili a zvítězili tím pánem. Tak, myslím si, že dneska to utkání mělo celkem slušné parametry přeborový. Myslím si, že jsme byli lepší, fotbalovější, zaslouženě jsme vyrovnali a už to vypadalo spíš, že bychom to mohli zlomit na naši stranu, ale prostě dneska ten osud fotbalový byl proti nám. Byla písknutá penalta, nevím, těžko odhadnout, kluci říkají, že prostě si ten hráč, ten míč ještě přihrál rukou, potom upad sám. Takže těžko říct, je to takový pro ně hodně nepříjemný závěr. Tak mně se ten zápas hodnotí dobře, protože jsme vyhráli, bylo to za 3 body, takže jsme spokojení. To byla taková ke konci loterie a faul ve vápně zřejmě a penalta, takže jsme rádi za 3 body. No tak byl to šlágr kola, hrozně jsme se na to těšili celý půl rok. Na tenhle zápas a v začátku začali jsme špatně, 3 body se nám dali 2 góly a pak jsme se dostali zpátky do zápasu, skorigovali jsme to, vyrovnali jsme ve druhé půli, myslím, že jsme byli celý zápas lepší, ale na konci prostě se stalo to, co se stalo a bohužel to skončilo 3-2. Už jsem říkal, ano, myslím si, že to utkání mělo vysokou kvalitu. Bohužel se to hrálo na malý umělce, když by bylo na větším hřišti, myslím, že by byl ten fotbal kvalitnější, ale říkám, velice kvalitní utkání, minimálně divizní úrovně. Myslím, že to byl jeden z nejlepších zápasů přeboru, co jsem kdy v životě hrál. Bylo to vyhecovaný, bylo to fotbalový, i na to, že se hrálo na umělce, a myslím, že to byl fakt jeden z nejhezčích zápasů. Při těch našich náskocích, jako to máme jako Motorlet, jak i Třeboradice, to vypadá, že spíš asi ne, ale jsou tady silné uhelné sklady a myslím si, že ještě se k nám dotáhne na špici Dukla Jižní Město, která myslím, že bude podávat na hře solidní výkony, takže já si myslím, že ještě by se tam někdo mohl dotáhnout, ale co se týká prvního místa, myslím, že spíš ty Třeboradice by si to asi pohlídali. Myslím, že je tam hodně kvalitních týmů, je tam Čavka, jsou tam Úhelky pod trenérem Hlavicou, který jsou taky výborní, takže bude to ještě otevřený. Doufám, že ještě potrápíme Třeboradice. Určitě Čavka je rozjetá, ale myslím si, že zbytek těch týmů má dost velkou ztrátu, takže muselo by přijít nějaká krize na tyhle ty dva týmy, jako je Třeboradice a Motorlet, takže myslím si, že jeden z těchto dvou týmů to bude. A na jaře ve hře 45 bodů, ještě jedno kolo dokonce, čili ve hře 48 bodů, co nevěřím tomu, že všichni všechno vyhrajou, čili Čavka se tam tlačí, jsou tam i další týmy, které můžou chytit vítěznou sérii a určitě samozřejmě není uzavřená soutěž. Teď chceme pro to udělat maximum, aby jsme vyhráli soutěž.